Drive Partička vyjíždí v září na turné po dvou českých městech. Čekej freestyle exibice, Hell's Bitches, mistrovství České republiky v diržampůrských kol, skvělý jídlo, nachlazený drinky, pěkný holky a spoustu adrenalinu na zakotvených lodích. Koncíky, Prague Union, Pipes and Pines, Unholy Preachers, DJ Witch a mnoho dalšího. Afterparties v klubech K2 či Radlická kulturní sportovna. Předprodej lístků na páteční pražský koncerty na smsticket.cz. Soboty jsou samozřejmě zdarma. www.drivetour.cz.